propagujete program 5V pro Slovácko. Popište prosím stručně, co to obsahuje. Zhrnuje v podstatě v kostce to, co Slovácko potřebuje a jakými cestami bych toho chtěla dosáhnout. Co u nás mě i lidi nejvíce trápí. To znamená více pracovních příležitostí, více investic, více vzdělání, více porozumění a 5V je Venhodová jako garant tohoto programu. Jste byla hodně stručná. Můžeme to trochu rozvést? Mohli bychom jít teď po konkrétních bodech? Tak co se týče více pracovních příležitostí, náš kraj trápí vysoká nezaměstnanost. Jsem přesvědčena, že oblast turistického ruchu a jejího rozvoje a rozvoje lázeňství je přesně ten způsob cesty, jak dosáhnout vzniku více pracovních příležitostí a jak do budoucna náš kraj rozvíjet, protože Slovácko je krásný region, který má co světu a lidem z okolních a ostatních oblastí nabídnout folklor, historii, pohostinnost, vinařství, tradice. Je to krásná krajina a má spoustu zajímavých a příjemných lidí. Další bod, více investic. Investice vytvářejí nová pracovní místa. Jako členka vládní strany a senátorka mohu informovat jak vládu, tak naše zástupce v jiných úřadech, tak zaměstnavatele, podnikatele a zprostředkovávat kontakt k tomu, aby investice do našeho kraje byly atraktivní. Náš kraj má spoustu kvalifikovaných a profesně zdatných lidí a myslím si, že to je slibem a zárukou toho, že investice do našeho regionu budou výhodné. Jedná se především o rozvoj oblasti služeb, ale k tomu je pochopitelně nutná a je samozřejmým předpokladem i dobudovaná dopravní obslužnost a silniční infrastruktura. Co se týče více vzdělání, vzdělaná a kvalifikovaná pracovní síla, to znamená lidé umějící se dohovořit i cizími jazyky, jsou pro investory rozhodně lákavým prostředím a proto se snažím už od začátku svého působení spolupracovat i se školskými institucemi a s našimi organizacemi a školami na lepší jazykové vybavenosti a kvalifikovanosti. Ať už to bylo prostřednictvím Europa klubu, anebo prostřednictvím našeho sdružení Aktivní Slovácko, jejíž dětský vítěz jede na týdenní pobyt ve Velké Británii nejenom kvůli kopané, ale aby se i zdokonalil v cizím jazyku. A co se týče více porozumění, já jsem přesvědčená, že je potřeba, abychom si víc naslouchali a přistupovali k sobě opravdu s větším porozumění a vstřícností. A myslím si, že tato vlastnost je dána více ženám a já její potřebu v dnešní kultuře politického prostředí velmi, velmi pociťuji. Myslíte si, že pokud budete zvolena, že dokážete tento program dodržet? Tak rozhodně jsem přesvědčena, že jako členka vládní strany budu mít na rozdíl od mých protikandidátů větší možnosti zprostředkovávat kontakty s vládou a informovat je o situaci a dění v regionu a pozitivně pomáhat prosazování projektu a zájmu našeho regionu. Konec konců i premiér Petr Nečas, s kterým jsem ve velmi dobrém osobním kontaktu, pochází ze Slovácka, problémy našeho regionu zná. Takže určitě vstřícnost z jeho strany bude i zárukou toho, že regionu Slovácka se dostane maxima toho, čeho je zapotřebí, to znamená vstřícnosti, pomoci a pochopení.